A tak odevzdáváme tělo tohoto chlapce zemi, aby nám všem připomínal, že syfilis je stále smrtelná nemoc a dá se chytit dokonce i s ochranou. Tento malý chlapec zjistil... Já to říkám. Ženská pusa je velký semeniště bacilů. A to nejnebezpečnější místo, kam se může strčit penis. No, teď to víme. A vědět je půlka úspěchu. Takže ahoj, já vás zdravím. Metropárna, nový video. Zdravím všechny příznivce experimentálních vakcín. Zdravím všechny antivaxery. Zdravím prostě všechny. Můžete tady vést plodnou diskuzi. Dneska jsem se nechal napíchat novou vakcínou proti horečce dengue. V Čechách je schválená teprve teď od dubnu roku 2023. A já jsem horečku dengue chytil v Ománu v dubnu v roce 2023. Takže já jsem tu horečku chytil v Ománu, v oblasti kolem Salály, což tam bych to úplně nečekal. Ale v období dešťů tam jsou komáři a zrovna tam byly jakože zprávy, že se to tam vyskytuje. Protože jinak se to na tom arabském poloostrově jako zas tak nevyskytuje, vyskytuje se to spíš v Jižní Americe, někde v Africe i v Ázii. Je to vlastně, co se týče tady těch jakože exotických nemocí, tak je to vlastně jakože nejčastější nemoc. I se kterou přilítají jako lidi, jako Češi domů a celkově na to umírá celkem dost dětí a tak jako. Takže je to dost rozšířený, ale setkal jsem se s tím až teď. Malárii jsem nikdy neměl. Jak se říká, kdo nikdy neměl malárii, není cestovatel. Ale řeknu vám nějak, jak to probíhalo a jaký to bylo, protože to fakt byl masakr. A poznamenalo mě to, dá se říct, na celý život. Jak to začalo? Začalo to tak, že jsem snět nějaký výzkumný papírky na poušti. Běhal jsem tam celou noc jak magor a najednou ráno jsem začal mít horečku. Tak jsem si říkal, kurevský vedro, je kurevský vedro. Takže ta nemoc se mi projevila, začínala projevovat ráno po noci v poušti. Měl jsem prostě horečku, byl jsem úplně malátnej a říkal jsem si, jo dobrý, tak to bude nějaká normální, nějaká prostě taková klasická cestovatelská horečka. Bude to v pohodě. Ležel jsem celou dobu na zadních sedadlech, bylo mi dost špatně, nějak jsem se nemohl ani hejbat a měl jsem vysokou teplotu. Říkám si pořád, to bude dobrý, to bude v OK. No, ale nebylo to dobrý. Chvílema jsem měl, já nevím, třeba i 40 nebo takhle. Potom to vždycky bylo lepší, v noci jsem měl úplně prochcanou postel. Úplně prochcanou postel. A tak no. A takhle to bylo asi tak 4-5 dní, co jsem měl ty velké horečky. Do toho mě bolely nohy jako svině a klouby. Ono se tomu říká jinak taky nemoc lámajících se kostí, protože se cítíte prej, jako kdyby se vám lámaly kosti v těle. Další specifická věc byla bolest přímo tady mezi očima. Přesně tak, jak jsem to četl, tak to bylo. Tupá bolest, hodně silná bolest. Celkový vyčerpání takový organismu, byl to fakt masakr. No a potom ty horečky trošku ustávaly. Už jsem si taky říkal, že už to je lepší, jako že to bude pohodička. Řídil jsem doma nějakých 600 km. A pak se mi to rozjelo zase znova horečky. Bolesti celkově pořád dokola. No a další věc, která je specifická pro tuhle nemoc, je vyrážka, která se u mě projevila teda jenom jeden den. Takhle vyrážku jsem měl na ruce a potom to zmizelo. Ale někdy to může být horší a taky prej v té pokročilé fázi. Ono, můžete mít těžký průběh, lehký, střední, můžete mít různý průběhy, ale můžete mít taky chronický průběh, který vás může zabít. A je to jako, fakt to není prdel. Kámoš to chytnul taky, ten odletěl do Čech, já jsem jako, mě to nezastavilo, pokračoval jsem dál, každopádně na 14 dní mě to vyplo. A nejenom fyzicky, ale i psychicky jsem byl jakože dost v prdeli. Byl jsem taky úplně apatický, vygumovaný, vůbec jsem nechtěl chodit. Ještě jsme byli na takém blbým místě, protože jsme jeli přes kolem Perského zálivu, kde je úplný hovno. Celý jsem to musel odřídit, bylo mi dost špatně až do Iráku. A pořád ještě v Iráku, což bylo třeba po 14 dnech, jsem se cítil docela na píču. No takže tak ve zkratce, takhle to u mě probíhalo, ale může to probíhat taky mnohem hůř, a nebo taky mnohem líp, jo. Každopádně je to jedna z nejrozšířenějších takhle nemocí, co přenáší komáři. A já jsem se s ní doteď nesetkal. A já jsem zastánce jako očkování, já vím, že hodně lidí se bojí očkování a kurt tyhle vakcíny, protože tahle vakcína je experimentální v tom, že v podstatě oni není. Vůbec se neví, jak dlouho bude mít účinnost, jak ta účinnost byla testovaná jenom na nějakých dětech. A
psech. Tím pádem se neví, třeba mi vyroste druhý penis, což by bylo skvělý. Nebo tak? Je to taky vtipný, že některý lidi se bojí prostě vakcíny a ještě nadávají. A já se toho nebojím, jako víte to, já se nebojím do sebe naprat nějaký věci. A ještě jsem za to zaplatil 3600 korun za tu vakcínu. Takže je to taková, nevím, mohl jsem si radši koupit pikenko a vylečit se i z AIDSu. Každopádně mám v sobě první, zatím žádný vedlejší účinky nemám, ale měly by být jako po té vakcíně dost, možná můžu mít horečku, celkovou slabost, je to živá vakcína a živý, jak ještě abych si píchal mrtvou vakcínu, ne, nejsem kokot. No takže, tak jenom, ještě vám třeba dodám nějaké svoje pocity, jestli jsem měl nějaké vedlejší účinky z toho. A tak, no, protože já mám naočkovaný břišní tyfus, ten už mi asi spíš propad, ale žloutenky mám Ačko, Bčko, steklinu, žlutou zimnici a to je víceméně všechno, ono toho za stolik není těch nemocí, jo. Takže tak, no. Ale jenom jsem tak chtěl natočit to video, protože spoustu lidí třeba, já bych třeba v Ománu vůbec nečekal takovouhle věc, ale zrovna tam byl výskyt v té oblasti Salála a zrovna jsem to chňapnul. A dneska, jak jsem byl v tom očkovacím centru a řekl jsem to tam, že jsem to chytil v Ománu, tak ta paní byla úplně v hajzlu, protože říkala, že chce v zimě do Ománu, jenže v zimě tam bude asi sucho a nebude tam tolik komáru. Možná žádný. Ale ona byla z toho úplně vyhoukaná, říkala, tak já tam nepojedu, já poletím na Kubu. A já říkám, tam jsem chytal jiný nemoci. Ne, na Kubě taky budou nemoci, no, prostě nemoci jsou všude kolem nás. A je důležitý se očkovat, takže se očkujte. A nebo napište do komentářů, proč byste se neočkovali, a nebo jaký na to máte názor, napište do komentářů. Já samozřejmě respektuju na každýho názor a naprosto respektuju to, že se někdo nese očkovat proti ničemu, ale je skvělý, že tady ty věci máme a že se do sebe můžeme něco napíchat. Toť můj názor. Já vždycky, když to tak nadšený tam běžím, vždycky běžím do Ústí a říkám, píchněte mi něco. Ať na hlaváku, nebo v nemocnici prostě, hlavně, že to píchá, no, takže chtěl bych na vás apelovat. Opíchejte se. Mějte se krásně, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a co si o tom myslíte, napište do komentářů, samozřejmě. Zdarec, sranec. Jak to říká ten placen za svou existenci? Mít takovýhle auto byl vždycky můj sen. A teď jsem si ho splnil. Pura vida, přátelé. Tady tu část Yucatánu nemám úplně projetou. Respektive byl jsem tady úplně poprvé, co jsem byl na Yucatánu, tak vlastně první cenotest, co jsem kdy viděl, byl tady, no, kousek. A teď se na něj jdu podívat znova. Je to tady dobrý, je tady spousty hacient jako všude na Yucatánu, ale tady to je fakt taková pura verga. Tam jsme na náměstí, no.